Vítám vás u dalšího dílu Putování v regionech. Jsem ráda, že se díváte. Starý Plzenec nedaleko západočeské metropole v Plzeňském kraji není jen tak nějaké město. Původně totiž v těchto místech ležela sama Plzeň a najdete tu velké množství historických památek. Až do konce 13. století šlo také o významné obchodní centrum. Rozhodně stojí za to se sem vypravit na výlet. Starý Plzenec, ležící na řece Úslavě, byl původně přemyslovským hradištěm. Pod jménem Stará Plzeň patřilo sídlo k nejdůležitějším v české zemi, jak pro bohatou historii, tak pro čilý obchodní ruch. První písemné zmínky pochází z roku 976. Víme to díky německým kronikářům, kteří zaznamenali, že zde u řeky Úslavy došlo k boji. A to, když tahlo vojsko od Bavorského prvního směrem na Prahu, tak tady u řeky Úslavy odpočíval asi 40členný oddíl a když ti němečtí vojáci sešli mít, tak se odzbrojili a toho využil Boleslav II. Se svojí ozbrojenou družinou a ty vojáky napadl. Předpokládá se, že tou dobou už tu stála raně románská stavba z řádkového křemencového kamene, rotunda svatého Petra a Pavla. Jde o nejstarší stojící kostel v západních Čechách. Původně měla rotunda 4 okna, původně byla okna oválná, ale když Plzenec slavil 1000 let od svého vzniku, tak udělali tady ta novodobá okna. A zajímavostí těch oken je, že to sklo je 10 cm silné a ve prostředku to znázorňuje svíčku, tak to je 17 cm silné sklo. Říkám, díky tomu nám okna vydržely až do dneška. Rotunda jako součást přemyslovského hradu Plzeň byla kulturním a hospodářským střediskem kraje. V tom nejužším místě dole byla jedna brána, po stranách byly hradby, nejdříve to byly takzvané palisády, to jsou ty kůly do špičky, sypaný kámen, až později to byly hradby kamenné. Jinak v tom vršku byly obytné hospodářské budovy, rotunda měla samostatný val a za námi jsou základy kostela svatého Vavřince, a za ním byly knížecí paláce, za ním byly uměle navršené valy a tam byl padací most. Takže knížata králové chodili z druhé strany a poddaní chodili ze zdola. Na původně šindelové střeše rotundy byl jako symbol umístěn kříž. Poničili ale hurikán a dnes je střecha břidlicová. Po těch nových opravách se rozhodli historici, nebo archeologové, že tam dají nový symbol a to je slovanský symbol a to jsou 4 sekírky. Při archeologickém průzkumu v rotundě svatého Petra a Pavla tak se našly úlomky dlaždic. Když ty dlaždice složily, taky vznikly 2. Jedna je dlaždice s Neronem, ta druhá to znázorňuje apokalyptické zvíře. To je vlastně pohanské božstvo a takovéto podlahy dělali raní křesťané jakože symbolicky šlapou po zlu. V rotundě se odedávna konaly církevní obřady, v dnešní době také svatby a probíhají tu komorní koncerty. A protože je to národní kulturní památka a nesmí být vidět výstuhy, tak povolili kazetový strop, ale díky tomu kazetovému stropu zase je v rotundě nádherná akustika. Do staroplzenecké rotundy svatého Petra a Pavla se můžete podívat od května do září, vždycky první sobotu v měsíci. Zároveň s rotundou je otevřený v dnešní době již i kostel Panny Marie na Malé Straně. V kostele jsou fresky ze 14. století od zrození Krista po poslední večeři Páně až po vzkříšení. Je zde náhrobek rodiny Kokořovců z Kokořova, kteří v roce 1561 koupili tady tu plzeňskou oblast. Koupili jak rotundu, tak radyni. V té době prý rotunda byla z 1/3 pobořená, tak oni ji znova postavili. A také v té době radyně neměla žádnou věž a oni tu jednu věž postavili a ta nám slouží do dneška. Když v polovině 14. století nechal Karel IV. Stavět radyni jako strážný hrad,
Mělo se to původně jmenovat Karlskrone neboli Karlova koruna, ale ten vrch byl vždycky Radyně, takže do dneška Radyně. A když se rozhodl Karel IV., že zde postaví ten strážný hrad, tak ze starého Plzence udělal královské město. A protože jsme byli královské město, tak lidé nemuseli platit daně, nemuseli robotovat, ale museli stavět Radyni. A královské město muselo mít erb, takže my jsme vlastně dostali od Karla IV. Erb a jsme na něj pyšní, protože máme orlici Alba. Hlavní vlastně funkcí královských strážných hradů tak bylo dohlížet na poklidný obchod na kupecké stezce, která vedla z Norimberka přes Plzeň až do Prahy. Když sem turista zavítá, uvidí vlastně 27 metrů dlouhý palác, který je umístěn mezi dvě věže. Jedna polokrouhlá, tak je již zbořená bohužel. Uhodil do ní pravděpodobně blesk a na základě toho celý hrad zhruba v 16. století vyhořel. A druhá věž, ve které vlastně jsou zrekonstruovaná tři patra, tak tu může návštěvník navštívit. Jsou pro něj přichystané různé expozice. V prvním patře například pohádková expozice, která se vztahuje k pověsti o Radoušovi. V druhém patře tak máme vykopávky, které se našly v okolí hradu. A ve třetím patře tak máme krásný 3D model hradu. Pověst o Radoušovi vypráví o krutém rytíři, který tu léta vládl. Měl oslí uši, kančí zuby a kozí bratku. Měl 7 manželek celkem, ale každá ta manželka tak mu porodila stejně ošklivé miminko, jako byl on sám. On samozřejmě se nechtěl smířit s tím, že je to jeho vina, a 6 manželek nechal popravit. Ta 7. podle pověsti té se podařilo uprchnout. No a protože vlastně na každého zločince čeká spravedlivý osud, Radouš jediného, čeho se bál, byly bouřky. Jednoho dne, když se rozhlížel do okolí z hradní věže, tak viděl, jak se vlastně zatahují mraky a k hradu se blíží bouřka. Rychle se běžel schovat do hradního sklepení, no jenomže do hradu vlastně uhodil blesk a Radouše zasypal v troskách jeho vlastního hradu. Někteří turisté prý říkají, že ho slýchávají mezi starými zdmi naříkat. V romantické Zřícenině můžete nahlédnout i do Hladomorny, kde se kdysi našly dvě kostry. A jako bonus si všimněte budky na 6 krakorcích. To je hradní prevet. Samozřejmě neměli žádné spachování v té době a o všechno se postarala gravitace sama. Cestou z hradu se nezapomeňte zastavit u Bulížníkového hřebene na severozápadním úbočí. Jde o přírodní památku Andrejšky, která tvoří bizarní skalní útvary, vysoké až 16 metrů. A na závěr si rozhodně dejte dole ve městě sklenku sektu. Sekty ve Starém Plzenci vyrábíme od roku 1942, kdy si tyto prostory vybrala společnost Českomoravské vinné sklepy Šumivých vín. Díky tomu, že po bývalém staroplzeneckém pivovaru zde byly ideální podmínky právě pro výrobu šumivých vín. 3800 metrů čtverečních sklepů, a právě proto, aby se mohl vyrábět vynikající sekt, tak podmínky, které tyto sklepy nabízí, což je 12 až 15 stupňů stálé teploty, jsou naprosto ideální. Útrobami sklepů můžete projít při prohlídce, kdy se dozvíte vše o výrobě perlivého moku od roku 1942. Co je důležité, tak je říci, že vlastně zde ve Starém Plzenci vyrábíme sekty pomocí dvou metod. Ta první je tradiční, také se jí říká šampaňská, protože přesně takhle vyrábí víno v šampani. A ta druhá tak je trošku modernější a taky větší, a to je šarmatová. Tradiční metoda je zde vlastně ve Starém Plzenci používaná od počátku a každopádně její obliba stále roste. V porovnání s tou šarmatovou je to samozřejmě ale malé množství. My ve Starém Plzenci momentálně vyrobíme asi 14 milionů sektů ročně a ta tradiční metoda je asi 400 tisíc lahví. Zajímavostí je náš největší tank na kive, do kterého se vejde přes 1 000 000 lahví, což je výborné v té situaci, kdy chceme vyrobit právě stejné lahve. Máte prostě jistotu, že přes 1 000 000 lahví nebo 1 000 000 lahví je prostě stejné víno. K
každá prohlídka končí jak jinak než degustací. Máme několik možností, ať už u těch základních, rozšířených, anebo například takovou exkluzivní, kterou nazýváme Prestiž, kde návštěvník vlastně získá ještě lahev podepsanou naším sklepmistrem a také certifikát znalce sektu. Každý návštěvník má možnost ochutnat čerstvě odkalený sekt, je to tedy přesně po odstřelení kalů z lahve. Co je na tom úžasného, je to, že to je kondice brut natur, to znamená nic navíc nepřidáváme, žádný cukr a hlavně není ani dosířen. A pokud ho otevřeme i hned ho nalejeme do sklenic, tak ta chuť je naprosto svěží a zcela unikátní. Pro objednání na prohlídku je nutná rezervace. Co je důležité, tak je to možné přes náš online rezervační formulář, který najdou návštěvníci na našich webových stránkách. Možností je samozřejmě přes e-mail anebo také telefonicky. A závěrečný tip? Nejezděte do Starého Plzence autem, to by vám při degustaci jenom překáželo. Ideální dopravou je samozřejmě například autobus nebo úplně vlak, protože z hlavního plzeňského nádraží jste u nás asi tak za 10 minut, plus pěšky tak 3 až 5 minutek chůze. Staroměstská radnice v Praze byla postavena v roce 1338 a původně sloužila jako sídlo samosprávy Starého Města. Budova vznikala postupně od 14. století pomalým vykupováním jednotlivých měšťanských domů, které pak byly spojovány do jednoho celku. Dnes se skládá z 5 historických domů, které nesou prvky skoro všech slohů. Když se řekne staroměstská radnice, většině z nás se nejspíš vybaví věž s pražským orlojem z roku 1410, nejstarším stále fungujícím orlojem na světě. No, my jsme tentokrát tenhle pražský skvost vynechali a rozhodli jsme se vám ukázat, co všechno je vlastně uvnitř a že to rozhodně není málo. Ona je totiž tahle radnice vůbec tou nejstarší na českém území. Vznikla už v roce 1338, to znamená, je to gotická památka a řadí se k vůbec nejvýznamnějším středověkým památkám na českém území. Naše cesta tak začíná v samotném srdci radnice, tedy v kapli Panny Marie, ke které jsme museli vystoupat do prvního patra radniční věže. Tady se vracíme v čase do doby středověku. Tuhle kapli totiž poprvé vysvětili v roce 1381. Jejím autorem byl Petr Parléř. Ano, ten Parléř, který se podílel i na stavbě Karlova mostu. Tady je velkou zajímavostí například novogotický oltář od architekta Josefa Mokra z 19. století, který byl v nedávné době velmi náročně rekonstruován a po dlouhých 73 letech do kaple poprvé od druhé světové války vrácen. A pojďme dál. Na naší prohlídce jsme rozhodně nemohli vynechat Brožíku v zasedací sál, největší místnost staroměstské radnice. Věděli jste vlastně, proč sál nese právě tohle jméno? Prostor totiž zdobí dva velké obrazy od Václava Brožíka z 19. století. Ty vynikají svou velikostí, protože měří úctyhodných 5x 7,3 metrů. Původně tento sál sloužil jako zasedací sál pražského zastupitelstva. Po druhé světové válce byl přeměněn v sál reprezentační a dneska v něm členové městské rady přijímají například ty nejvýznamnější návštěvníky Prahy. Dominantou středověké radnice a vlastně celého staroměstského náměstí pak je téměř 70 metrů vysoká věž. Ta byla v době svého vzniku, tedy v roce 1338, nejvyšší stavbou v celé Praze. Věž staroměstské radnice byla postavena především z bezpečnostních důvodů. V jejím vrcholu totiž sloužily hlásní, jejichž úkolem bylo sledovat okolí Starého Města pražského a v případě, že se blížilo nějaké vnější nebezpečí, to znamená někde vypuknul například požár, tak úkolem hlásného bylo dát informaci o tomto nebezpečí představitelům města, kteří zajišťovali potřebná bezpečnostní opatření. Na vrchol věže je možné vystoupat pěšky nebo si cestu usnadnit proskleným výtahem. Zajímavostí pak je, že radniční věž je jako jediná ze všech středověkých pražských věží zcela bezbariérová. Věž jde zkrátka s dobou a to i potom všem, co zažila. Jaké by to ale asi bylo, kdyby její zdi mohly vyprávět? Věž staroměstské radnice byla samozřejmě svědkem veškerých událostí, které se v okolí a tedy hlavně v centru města odehrály. Touhleto událostí byly například korunovační průvody, které kráčely právě kolem staroměstské radnice. No ale věž byla samozřejmě i svědkem mnoha jaksi
černých událostí z našich dějin, ku příkladu i popravy českých pánů v roce 1621. Když se rozhlédnete z ochozu staroměstské věže, uvidíte třeba Týnský chrám a kostel svatého Mikuláše. V dálce pak Pražský hrad a vůbec stovky střech, věží a kopulí rozmanité pražské architektury. Vystoupat na staroměstskou věž se zkrátka vyplatí. Možná, že na svém výletě nestihnete projít celou Prahu, odsud si ale rozhodně alespoň prohlédnete. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Pojďte s námi do pohádky, do jedné holandské pohádky, k Větrnému mlýnu i do galerie Mokrá louka. To všechno najdete u vesničky Černilov na Královéhradecku, kam nás vezme kolega Láďa Jakub. Uprostřed rovinatého Královéhradecka vyrostl pohádkový větrný mlýn. Dostaneme se k němu po cestě z Librantic. Navrhl ho a nechal postavit obyvatel Černilova na Královéhradecku a potomek mlynářů Jaroslav Horák. Sobě i ostatním pro radost. Jen tak, po sklédnutí několika dalších mlýnů v časopisech. Třípatrový tubus černilovského mlýna má v průměru 8 metrů, jeho celková výška dosahuje 13,5 metru a perutě mají rozpětí 12 metrů. Tady je to třístupný celoročně, takže původní záměr byl zastavit lidi u silnice, aby si sem došli, ale udělal jsem potom malé parkoviště, takže můžou si najet, zaparkovat v klidu a můžou si sem dojít. Autor se přitom inspiroval nejen holandskem, ale i dílem Antony Gaudího a Friedensreicha Hundertwassera. Ale to je věc názoru, kde je umění, kde je kýč. A já vycházím z toho, pokud se to lidem líbí, tak mám radost. Pokud někdo řekne, je to kýč, tak je to kýč, je to jeho názor a já mu ten jeho názor neberu. Příchozí upoutají úhledně a na přeskáčku poskládané kousky mrazuvzdorné keramiky, které září z bílé omítky, ale také bytost, která se na ně dívá z barevného okenního rámu. Je to maskot mlýna, takzvaný jednooký. Perutě se sice otáčejí, ale mlýn nemele, pohání ho, a to jen občas, elektromotor. Mlýn v Černilově je otevřen během kulturních akcí a pokud budete mít zájem podívat se sem mimo tyto plánované události, můžete se objednat třeba prostřednictvím webových stránek mlynčernilov.cz. Konají se tu různé výstavy, přednášky a také mini společenské akce. Dá se tu i tančit. Uvnitř mlýna je galerie se snímky z dalších pohádkových černilovských lokalit a také společenský a vzdělávací prostor, určený třeba k setkávání. Na fasádu pak umístil Jaroslav Horák pamětní desku, která připomíná utrpení a promarněné životy obětí 50. let minulého století, mezi které patřili i jeho rodiče. Tady je to třístupný celoročně, takže původní záměr byl zastavit lidi u silnice, aby si sem došli, ale udělal jsem potom malé parkoviště, takže můžou si najet, zaparkovat v klidu a můžou si sem dojít. A cestou k mlýnu se zastavte i v galerii Mokrá louka. I ta je plná barev a různých tvarů. Areál je přestavěný ze staré vodárny. Po cestách po republice jsem nabral taky nějakou inspiraci, co se týče vyrobit něco ze špalků ze dřeva. A tak jsem to tady postupně instaloval. Vzbudilo to velký zájem veřejnosti, zvláště pak rodin s dětma, kteří se tady rádi procházejí za pěkného počasí. A je tady, myslím, jako jediná v Černilově studánka taky, která nestrácí vodu. Galerie Mokrá louka je součástí takzvaného Pohádkova. No a z Pohádkova ještě k černilovskému Stonehenge. Tam se slaví například Filipo Jakubská noc, známá pod názvem Pálení čarodějnic. Ale i další akce během roku se tu konají. Zajímavé řešení pak má také sociální zázemí a lampy, které vyrostly na pařezech po bývalé aleji dožitých topolů, právě nedaleko černilovského mlýna. A dnešní poslední zastávkou je Hodonínský kraj. Tady se z mimořádné vyhlídky, která vypadá jako sud od vína, můžete celoročně podívat do krajiny, která patří do vinařské oblasti Morava. Jestliže vás baví objevovat neotřelé a netradiční stavby, pak by ve vaší sbírce určitě neměla chybět vyhlídka Soudek.
Našli byste ji asi 2 kilometry severně od obce Šartice, přímo uprostřed rozlehlých vinohradů. Dřevěná vyhlídka ve tvaru sudu vás zcela jistě ohromí svou výškou, nejspíš ale trochu jinak, než byste čekali. Soudek totiž měří pouhé 4 metry a řadí se tak mezi nejnižší rozhledny v České republice. Kdyby však existoval seznam nejpůvabnějších vyhlídek, byl by soudek zcela jistě žhavým kandidátem na prvenství. A to je z putování v regionech pro dnešek všechno. Za týden se vydáme třeba na zámek Nová Horka. Tak se nezapomeňte dívat.